Řadu adventních koncertů odstartoval v Rychvaldě v kostele Církve Československé husitské polský smíšený sbor Collegium Canticorum z Českého Těšína. Ty každoročně organizuje Komise kulturní a společenské činnosti. Bude to adventní koncert, ve kterém vám v první části zaspíváme adventní písně různých autorů i světových a v druhé části to budou koledy. Budou to koledy české, polské, ukrajinské, francouzské a španělská. No a nakonec bude samozřejmě Tichá noc, protože to je nejkrásnější koleda a všichni ji znají. Téměř 30 zpěváků navodilo atmosféru nadcházejících svátků pod vedením Anny Šavinské. Soubor byl založen v roce 1986. Sboristé nejsou profesionálními hudebníky. Scházejí se jedenkrát týdně v Těšínském divadle. Soubor má za sebou i několik vystoupení v zahraničí. Sbor se jmenuje Collegium Canticorum. Je to polský smíšený sbor, poněvadž jeho členy jsou lidé, kteří mají polskou národnost a žijí v České republice tady v Těšínském Slezsku. Dirigentka Anna Šavinská je Polka, je to magistra umění Slezské univerzity v Katovicích. Rychvaldským posluchačům není sbor neznámý. V Rychvaldě již vystupují po třetí a zde v Úsově sboru po druhé. Závěr koncertu patřil písni Tichá noc od France Grubera. Pro STV Lenka Zápotocká, Rychvald.